Ahoj lidi. Ahoj světe. Ahoj vesmíre. Tak to už to poštalo vás? Ahoj, ahoj, ahoj. Tak já poštím znělku, jo? Už? Dobrý večer. To je právě ty, kdo udělal předmluvu, ale pokračuj. Dobrý den, dobré odpoledne, dobré, kdykoliv nás posloucháte. Já jsem Mým dnešním hostem bude Terza Ramba, česká divadelní a filmová herečka. Dobrý den. Dobrý den tak to je pohoda, tak, já si můj, mu... tak to nevadí, že jsem v pyžamu a neměl byste tady čaj s Benem a s citronem, protože já bez toho podcasty nedělám. Ne, dneska je voda a někdo mi tady zapálil svíčky, ty sem nepatří. <laughs> ale já bez, takže nebude ten čaj s menem a s citronem, jo? Ne, dneska ne, dneska seš ty host. No právě, lásko, ale to, směl, to je, no dobře. Bez toho je to, hned se mi to dělá hůř. Tak dobře, první otázka, jo. A ty už jdeš takhle zvuk. No, na tak mě. Co mám dělat? Já jsem host, já se stydím mluvit, já jsem se vyděsila teď. Ne? <laughs> Neměli bychom vysvětlit lidu, proč vypadáme tak blbě a pozdravit všechny zdevastovaný rodiče. Nemyslíš si? <laughs> já si připadám jako rodič docela dobře. <laughs> <laughs> a jak si připadáš zdevastovaně? Teda v jaký oblasti svého života? <laughs> to by mě fakt zajímalo. Dobře, Terzo. Já jsem si tě googloval. Cože? A, ano, ty na Wikipedii máš napsáno, že jsi česká Takže, filmová. Počkej, ty jsi asi čtyři roky můj manžel, nebo jak dlouho. A teď žiješ se mnou asi 200 let. A teď jsi mě vygoogloval? Ano. <laughs> a ty pop... budeš takhle pop... odpovídat z příkře? <laughs> Popravdě jsem si tě googloval dneska po druhý. Poprvé to bylo... Podle mě někdy poprvé, jako když jsme se seznámili na Fénixu, jak jsem si tě googloval. Tak to po a teď po druhý, takže ten přiznávám, no. A co jsi našel? To nechceš vědět. To je hroznýho, tady, ne? To bych tady neřešil, co jsem našel. Dobře. Něco o podpesenkách nebo co? Ne, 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 to je jedno. <laughs> Terezo, teď vážně, jo? <laughs> Budeme si povídat. Uh, divadlo nebo film? Jaký je v tom pro tebe rozdíl? Rozhodně film. Rozhodně. A důvod, možná takhle, možná pokračujeme. Já, ten... já ti ukazuju, jaký seš ty, ty host, totiž, ano. <laughs> jaký je v tom rozdíl pro tebe? Co to pro tebe znamená, divadlo nebo film? Já miluju film, protože, ale, jestli jsi s mnou vygoogloval, tak jsi zjistil, <laughs> že jsem spíš filmová herečka. <laughs> ale já jsem odkojená trošku na tom filmu a vlastně První film jsem natočila v 15 a od té doby jsem točila a divadlo jsem začala. To je strašně divný to říkat tobě. Vít. No, když jsi jako můj nejbližší člověk, tak ti mám pocit, že ti to nebudu vůbec říkat obecně. A tvůj první film byl teda Rafťáci? Jo. Ten jsem viděl. To je jediný film, který jsi viděl můj. <laughs> Ty, holomku, neslušná, že se le stydíš. No, to ne. se tě zeptám příštím podcastu, proč jsi neviděl žádný můj film. No dobře, počkej, Dobře, když, když, bys měla popsat ten proces při natáčení filmu nebo při hraní divadla, vlastně v čem je to? Jsi taky nabušelý člověk, že když jsme, jsme asi 40 dní. No. no. poznámky vedle, že mi do nich koukáš, to se no, ti do že si připravoval. Ne, počkej, takže jsem chtěla říct, že co se stalo, s tím filmem. No, takže jsem vždycky dělala filmy a pak jsem dělala svoje první divadlo, nebo první asi nebylo, ale bylo to divadlo, které mě úplně zdeptalo. Ten režisér byl strašně bych řekla, <laughs> zakomplexovaný člověk a vlastně byl hrozně zlej a mě, to, jako, mě jako oni celkově ty režiséři, občas jsou, kromě tebe samozřejmě, a občas jsou takový jako zvláštní osobnosti i heci, ale tady to byla fakt docela drsná zkušenost a já jsem pak strašně dlouho nechtěla dělat divadlo, mm -hmm. protože jsem se bála, protože on um, mi dělal takový pasivně agresivní věci, že třeba um, mi právě říkal, já jsem byla ještě na konzervatoři a on mi pořád vlastně naznačoval, že jakoby ten film není žádný herectví. A, a vždycky nechal všechny nastoupit a říkal, že se koukají jak neumím třeba vyslovovat. <laughs> Fak. a nutil mě třeba furt říkat dokola důl, důl. <laughs> vlastně blázen. <laughs> Fakt blázen. Ale je to strašně dávno, teď se mi to připomněl. Jako, já jsem to úplně zapomněla. Ale byla to pro mě velká škola a hlavně škola toho, že to dělat nechci. A pak mi zavolal David Jařáb, což je úžasný režisér a dramatik. A Mimochodem, režisér Lulu, kterou ty si viděl, protože jsi tam musel, protože jsi tam byl ze školou tehdy. <laughs> ano. Tak uh, režisér divadla komedie, který tam působil, když tam ředitoval Dušan Pařízek, což byla krásná éra té komedie a já jsem ráda, že jsem u toho mohla být. A chtěl mě obsadit právě do Lulu. A já jsem se s ním sešla v divadelní kavárně a říkala jsem mu, že určitě divadlo dělat nemůžu, že jenom mi vyslovovat. A on se toho strašně tomu smál a ptal se, uh, kde jsem se to naučila. A já Neumět vyslovovat. No teda, kde jsem se tako dozvěděla, že neumím A to byl tvůj vtípek. Ano. Já musím lidu říct, když tady dneska jsem jako host, že můj maďa dělá takový vtípky, který nikdo nechápe, že jsou vtípky. Třeba jako přesně, když v Peru říká peruáncům, co plata, plata o plomo. A pak um, nás tam zatýká peruanská policie. No, to je Prostě nikdo nikdy nechápe, že to je vtip a teď jeden právě proběh. Ale, ale, já už to pozlám. no a víš, já jsem dobrý host, já prostě mluvím, jo? Já neřeknu ano. Mě prostě nastartuješ, já hovořím. Výborně <laughs> Díky. Ale ty mě můžeš usměrňovat, můžeš mi říct. Já, já tě zatím dávám jako prostor. Jo, ale klidně mi můžeš rovnou sekat. Dobře. Tak ještě pokračuji, ty jsi to ještě dobře. nezpověděla, tak jo, no já No právě, tím. ale já už jsem se nezabotala do pěti historek. ale to no. je No takže ten uh, David Jařab se smál a říkal, uh, kdo mi tohle řekl a pak řekl, já si typnu a typnu si a typnu to správně. A vlastně mi vysvětlil, že u nich divadlo takhle vůbec nefunguje a že správný divadlo takhle nefunguje, že správný divadlo je proces a je to vlastně tvůrčí práce několika lidí. A eh, troufám si říct, že David Jařab mě spolu teda s mýma profesorama, co jsem měla na konzervatoři, a Polenou Veldovou a Janem Novotným, eh, což byli úžasní profesoři, ale tak mě vlastně naučil mít znovu rád divadlo, v okolností David Jařab i napsal Amerikánku, takže mě trošku Aha. provází celý život a ty nejhezčí projekty vždycky mi přijdou po letech nějak od Davida. Ale uh, já jsem vlastně pak díky němu zjistila, že to divadlo je krásná věc. Udělala jsem tam s ním ještě touhy a výčitky a pár věcí a mrzelo mě, když komedie skončila, i když to bylo pro mě náročné, protože pořád jsem točila. Vždycky jsem hlavně točila. Ale mně se na tom filmu jako líbí, že. Uh, ty ho uděláš, snažíš se ho udělat co nejlíp, to je vlastně stejný jako s tou knížkou třeba, že ho jako doděláš a on skončí a je hotový a ty se můžeš na něj podívat, to se na něj nepodíváš, ale prostě už s ním nemůžeš nic udělat, ale to divadlo ti pořád drásá. Já už hraju amerikánkou dva roky a pořád mě drásá, když jsem hrála Juli, tak prostě ty vlastně každý to představení, teď to znáš, teď ty, ty sám já jo, ale ptám se tebe. Jo, <laughs> kvůli jako jo. No že vždycky musíš přijít vlastně do toho divadla a znova to salto skočit, nebo znova zahrát, že je ti 14, nebo znova zahrát, že tě pěstou, mě nenáviděj. A mě na tom trošku nevyhovuje, jakože to je takový, ne, nikdy to vlastně nedokončíš dobře. A jak jsem perfekcionalista, tak mě jako vadí, že to nemůžu zavřít do toho šuplíčku a už to mít dokončený. Ale co na tom zase mi? V tom, v tom i ta krása, no, a je v tom i ta krása toho, že od té doby, co teda máme slunce, tak mám pocit, že vlastně, já jsem vždycky měla, jako byla jsem třeba na sebe hrozně našsvaná, protože jsem se, se furt snažím mít na 100-200%. A někdy jsem, když jsem měla třeba pocit, že je to trochu slabší, tak jsem odjížděla, že jsem se drásala úplně, že to nebylo dneska ono a tak, a že jsem tomu mohla dát víc. Ale od té doby co máme miminko, tak mám pocit, že to je takový jako, že to je jedno všechno. A přijde mi to srandovní z odstupu a mám pocit, že to hrozně pomohlo i tomu herectví, že se najednou konečně do toho mího divadla dostala taková jako lehkost, kterou, která je nezbytná, aby ten výkon pak byl možná úplně stoprocentní. teď jsem se hodně zamotala, měl bys bych, měl bych, měl bych, měl mě, měl bych, skončit bych, před tím. kteří Když si dávno jsem od tebe dostal tajně nafocenou knížku, nebo vlastně dizertační práci Pítra Bruka, vytištěnou na papíře, za to děkuju. A on, yeah. on má definici divadla takovou úplně jednoduchou, já nevím, jestli řeknu správně, ale že vlastně do divadla přijdou dvě skupiny lidí, jedna, která si něco připravila a jedna, která si nic nepřipravila. Což jsou ty diváci a vlastně i ta druhá skupina, která si nic nepřipravila, ty diváci mají jako velkou možnost ovlivnit ten výkon těch performerů tím, jakou energií tam vlastně v tom divadle se a jak na to koukají. Takže se to ovlivňuje vlastně na zpátek a no, jedno s druhým. A o, to je, je krásné. To je pro mě to zajímavé oproti tomu filmu. Ten film má samozřejmě asi hezčí ten průběh, nebo můžeš víc ovlivňovat ten průběh, můžeš si hry, víc hrát s těma detailama, ale když je to hotový, tak je to hotový. Jako je? Takže tam není synergie v tom filmu? Ne, to, vlastně. ne to, to tím nechci říct, ale. No, a vlastně jo, ne. Je to vlastně úplně, no ne, synergie s těma divákama, to tam není. Ale za, zároveň můžeš víc, podle mě, se dostat do hloubky toho procesu a té tvorby. A to, je v... a to, by mě, to bych se chtěl právě zeptat, jakoby, co je pro tebe největší rozdíl při tvoření toho filmu nebo toho divadla. Jestli je velký rozdíl být na place a točit prostě 10 hmm. vteřin na kameru s velkým štábem, anebo zkoušet v divadle s, 5 pěti hercama nebo na zkušebně s režisérem a s knížkou v ruce. Jestli a v tomhle vidíš třeba nějaký velký rozdíl už. A to je v prázdném prostoru od Petra Bruka? Tady tam Myslím, tam je že tam je to taky napsané. Nebo to je krásný, to se mi líbí hodně. Um, No, já teď si mi vlastně dal do hlavy myšlenku, že je pravda, že ta synergie u toho filmu chybí. Ale mně hm, se strašně líbí. Na tom filmu se samozřejmě nedostaneš. Dostaneš se tam do hloubky, ale jinak, do takový krátkodobí, Protože ty ten film máš těch sto stránek, třeba máš rozsekaných na dvoustránkový. Uh, úseky, který hraješ a nejdřív točíš konec, pak točíš prostředek, pak točíš zastátek, pak zase kousek konce. A vlastně já třeba mám velkou přípravu u těch filmů, že musím být opravdu připravená a vědět přesně, kdy co točím, aby ta moje postava, abych si udržela tu linku. A to mě třeba strašně taky baví, jako hledat v těch postavách nějakou um, něco, co si nese Celý ten příběh a proč, hledat to, proč by jí měl mít divák rád, tu postavu a tady ty věci. A to samozřejmě děláme i u divadla, ale u toho divadla to vlastně najdeš na A to je samozřejmě něčem cenější, protože nesed, nesedím sama doma, ale sedím tam s těma lidma. Mhm. A, ale ono by se zdálo něčím, že vlastně zkoušení toho divadla je hlubší zážitek ale zažila jsem i filmy, které byly pro mě hodně hluboký a je třeba zajímavý, že třeba ve Vlastnících, když tam, ta moje postava, to je krásný příklad, protože ta moje postava vlastně celou dobu směřuje k tomu konci, k té hysterické scéně. K té nudli? K té nudli, ty tam říkáš nudle. Kdo to neviděl, ten film, tak se na ně podívejte, protože teď nemáme v podcastu tolik času, aby jsme vám to vysvětlili. Ale... Um, prostě, takže když jsem se začala připravovat na ten film, tak jsem věděla, že tu postavu bych chtěla vést tak, aby vlastně aby vlastně ta postava byla fakt jako celý Česko, Česká republika, všechny naše ženy i muži, aby ten výbuch jako obsáhl opravdu všechny vrstvy ženy. Takhle bych to mohla říct. A říkala jsem si, a to je hrozně těžký jako dovést tu postavu bez toho divadla, protože na tom divadle ty se do toho dostáváš, ty přijdeš, převlíkneš se do kostýmu a dvě hodiny něco hraješ, dvě a půl hodiny, Tamhle zrovna. Ale uh, když máš ten film, čili vlastně přijdu, je ráno, je šest ráno nebo pět ráno, já se převlíknu do kostýmu a mám točit rovnou tady tu hysterickou scénu, tak je to vlastně těžký, protože nemám tu hodinu před tím, kde jsem to gradovala a zároveň musím si to před tím vybudovat tak, abych to měla vlastně vygradovaný. A, a to mě hrozně baví, to je taková alchymie a když se to pak povede, tak je to zázrak, no. Což se nepovede vždycky. Děkuji. Za co? Já ti děkuji. Za vysvětlení. Děkuji za otázku, nezamotala jsem ne, se? To, ne, nezamotala jsem to, pochopila. Nebo já jsem to, já jsem to pochopil. Tak to je důležité. Když bys měla říct nějaký svůj oblíbený film nebo divadelní hru, která v tobě něco zanechala, kterou si jako pamatuješ, je jedno z jakýho důvodu, ale ten film se je pamatuješ, nebo tu divadelní hru. A ty jsi lepší moderátor než já, uděláme to v obráceně, to budeme dělat. Ne, já jsem si už Já jsem těždějí. si připravil otázky, že jinak no. nevěděl, o čem si povídat. No, ale no právě, to musím dělat taky. Počkej, takže ještě jednou. já jsem teď byla tak fascinovaná tvojí moderací, že jsem se, ještě jsem se ti zakoukala do očí a vůbec jsem se vůbec jsem vždy neslyšela, <laughs> protože, uh, určitě jsou filmy i divadelní hry, které jsi něco No. A je, zajímá mě, z jakého důvodu, může to být úplně jako prkotina, ale že se na to vždycky vzpomenej, že tady ten film, tato, tohle divadlo, jako si odcházela vlastně a přemýšlela si nad tím a něco to v tobě nechalo. <tězí> já, jak jsem, já, tu, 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 ne, ty, jsi, ty, ty víš, že já zapomínám všechny názvy, <tězí> ale jak se jmenuje ten, jak se jmenoval ten nádherný film francouzský, jak na konci tam ten ptáček, jak vždycky zapomenu ten název. Jak se proměnil z toho ptáčka. N m, myslím, jak, že se to jmenovalo Všichni jednou umřeme? Ne. Jo. Jo? Jo. Ne. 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 Počkej. Viděli jsme to na festivalu v Karlových varech. Hmm, tak tohle, to já totiž uh, já si asi taky jako nepamatuju taky na název. No, tak ale vím, co myslíš no za film? Tak film, bohužel lid to neví, ale my vám tak ho já, bych ho, já bych, ho popsal, ten film no. byl strašně dlouhý. Ne, byl to nádherný ne, film o hledání domova. A to by se taky líbil, si říká. Ne, líbil se, ale... <laughs> jo, jo, teď se to začíná ukazovat. Ne, Manželství. Ale... <laughs> Když ptáčka lapají, takže ty si představíš. takový hloubavý, byl hodně, no. Hloubavý. Tak dneska je to podcast za všechny Prahy. Laskou je zajímavý, že si to toho pamatuješ to ptáčka, si to toho pamatuješ úplně jiný věci. A co si pamatuješ? Marion Cotillá tam hrala. To, pamatuju, to byl francouzský film, pojďme. francouzský. Já si pamatuju to, tu hlavní roli toho herce. To vlastně. Ten byl úžasný a ten slavný herec, který to podle mě režíroval. My, a ten nejhorší je, že lidi budou vidět, co je to za film a my to určitě pleteme. Není třeba francouzský nebo polský. Je to možný, jo. Ale my musíme říct, že my vždycky na festivalu v Karlových Varech vidíme třeba pět filmů denně, takže je na, naší obranu, že se nám to občas plete. No to je jedno, tak o tomhle filmu mluvit nebudu, ale já jsem si už vzpomněla. Mm -hmm. Jiný film, jo. Jo, A tohle je film, který teda ve mně je, a je ve mně roky. A je to film Malá sokolnice. Mm -hmm. Ty jsi ho neviděl, je? Neviděl, ale to je taky dokument nebo festivalový film. je dokument. Film. Já, totiž... já, vím, já vím, o čem to je, ale neviděl jo. jsem to. Já totiž miluju dokumenty. Já vlastně se moc nekoukám na, jak se říká na filmy, který Akčňáky. nejde. Akčňáky. No tak Triary. na akči nějaký se musím koukat, že jo? Protože prostě <laughs> s žiju s Ale ne, prostě tady ty normální filmy, tak já miluji, já mám nakoukaný všechny dokumenty, miluji český dokumenty, miluju zahraniční dokumenty. Teď bych strašně chtěla vidět toho sběrače medu, ale to je jedno, to je. A, uh, malá a medu, to je ten... Ten, ten Honey No ale to není český dokument. Ne, není, není. Dobrý. Já jsem zase odběhla, pro mě. Ale, ale, to jsem ti říkala tobě jako soukromě. Jsem si říkal, že jsem dělal trailer a byl tam nějaký, myslím, větnamec nebo něco takového, tak jsem si říkal, že to asi nebude český dokument. Ne, to jsou podle mě někde v Mongolsku. To je... v Mongolsku jsou... ne, podle mě ne, podle mě v Tajsku. Nebo v Mongolsku jsou. jsou Sokolnice, ty... Sokolnici... ne, já myslím, že Sokolnice to... jsou Mongolové. Já myslel Hany Huntera. Jo, dobře. Já předtím taky Ateno. Ne, ne, mluvíme, ne, mluvíme, ne, mluvíme ne, o Sokolnice. <laughs> mi to moc nejde. <laughs> ne, dobrý, dobrý. Tak mě skočírovat není jednoduchý. Um, mluvím o Sokolnici, Malá Sokolnice. Je to teda dokumentární film o mongolské holčičce, která se učí lovit sokoly. A je to naprosto neskutečný. Je to pravdivý příběh na malinký vesničce, kde žijou prostě v jurtách a mají na sobě kožešiny. A oni to mají jako tradici, ne? Přesně tak. Oni jsou sokolníci. Uh, celý ten rod jsou ale mongolové jsou hodně často sokolníci asi. A je to vlastně o té síle, o a je, ona je první žena, proto a jí asi 11 let, ale myslím, nebo nevím hmm. přesně kolik jí je, ale je malinká a vlastně je první žena, kterou nechají lovit taky. A jede pak na soutěž, je to prostě, je to nádherný, je tam teda uchvatná krajina, proto tě furt nutím, aby jsme jeli do Mongolska kvůli tady tomu filmu. To je prostě úžasný. A už je na mě ten film, jako já si ho třeba vytahuji z mozku a koukám se na něj někdy, když třeba dělám, že poslouchám na zkoušce nebo tak. <laughs> tak si vytahu malou sokolnici a koukám se na něj, protože to je opravdu úžasný počin. A takže to je z filmu to je asi nejsilnější film a ten ve mě takhle rezonuje fakt několik let. A z divadla to je víc věcí. Je to určitě vzduchem. Oh. Je to určitě tvoje představení a já to musím popsat, o čem to asi je, ne? Kdo to neviděl? Jako vzduchem? No. To viděli všichni, ne? Už. <laughs> <laughs> to byl zase vtípek, A já jsem ho pochopila. No, vzduchem je představení uh, Losers Circampany, kterou jsem si jako režíroval. Vážně, vážně, vážně no. si to. Ty a tam prostě to je, je to olítání, je to podle předlohy Jonathana Livingstona Radska, což teda, když si říkal, že budeš dělat podle této knížky představení, tak jsem moc nebyla ráda, nebyla protože... Nebyla, si to pamatuju, no, to mě divně No, protože taky je takový pseudoduchovní. Tak, jako tak ne, ta knížka je krásná, ale je hrozně těžký podle mě ji převést jako na divadlo jako nepateticky. A to si myslím, že se ti podařilo. Ale já to představení miluju, to se asi ví, ale strašně miluju tu nejpomalejší scénu, kdy Míšu e a vlastně motají do těch sítí e a pak se to obrátí na konci. Pak strašně miluju to jeho solo, který je vlastně vo vzletu a někdy bych těho chtěl chtěla vidět tancovat docela. Ježíš, to podle mě ne. Pak mám ráda ten moment mezi Kristínkou uh, a Víťou, protože tam mám pocit, že je strašně... Někdy ne, někdy taky se jim to nepovede. To je zajímavé, ale někdy, když jsou jako v dobré kondici, a jsou, protože to je, aby věděl lid, tak to je hodně těžké představení, co se týče fyzičky. Mm -hmm. je, trvá hodinu nebo hodinu, hodinu. A půl? Hodinu. A je, je fakt nádherný to představení, ale je těžký, takže samozřejmě pro ty performery mají tam docela hodně i vlastně bych řekla, jako herecký práce, která je taková nenápadná, protože se ztrácí v tom pohybu, ale když se jim to povede a e, fakt se soustředějí, tak to mezi nimi je šílená, jako bych řekla, taková jako jiskření úplně elektrický, který je podle mě na divadle potřeba. Tak to mám taky ráda, celou tu jejich scénu silovou, kdy vlastně on je k ní hrubej, víť a určitým způsobem dělají strašně těžký silové věci pak. A a já ti do toho skočím. No. <laughs> a kdyby jsi mohla vybrat, že by si zahrála v nějakém filmu nebo v divadle nějakou roli? No tak rozhodně bych nehrála ve vzduchem. <laughs> mohla bych tam možná hrát tu nejmově u roli bez té trampolíny. Mimochodem ještě mám hodně ráda ten najmu v s tím salámem, ale co jsi chtěl říct, promiň? No tam se tě, co by si chtěla zahrát jako herečka? Co tě láká? Co je pro tebe výzva? Co je challenge? Já bych si chtěla zahrát, že jsem tři roky na <laughs> <laughs> ne, co dělá, ne, ne keca. Um, Určitě nemám jako, určitě nemám jako nějakou postavu, já prostě strašně ráda hraju věci, které jsou dobře napsané. Já mám ráda, já mám ráda, jak píše ten David Jehřá, po kterém už jsem mluvil na začátku, nebo Jirka Havelka, prostě já mám ráda, ale i třeba Lucie Bokšteflová krásně píše, která napsala Laputu. Um, Dobře, ale teďka, když to vemeš vyloženě jako zážitek, který bys chtěla zažít, jo. Vem si, že ti prostě třeba zavolá teďka. No, tak víš, producent. co já bych chtěla? No, nevím, proto se ptám. No, já bych chtěla to, co jsme posílali v šesti nedělí do Londýna. No, musíme to teď ale lidu vysvětlit. My vám, vysvětli. nemůžeme, no, my vám nemůžeme říct pravdu, protože mám pokutu. Uh... Dobře, ale tak. Uh, no. Ty bys si třeba ráda zahrála v nějakém velkém akčňáku? Ano, přišel, přišel obrovský celosvětový akčňák, který všichni znáte, který už je natočený. ne? Uh, myslím si, že ho ještě dotáčejí, co jsem no. koukal na nějaký zprávy. Ale přišel a my jsme tady u nás v obýváku, kde nahráváme podcast, jsme na něj natočili self-tape, což je v podstatě casting, což je, je to, probíhá to tak, že abyste, dřív jsme lítali třeba do Londýna, nebo takhle, ale teď abyste nemusel Li lítat, tak když jste herec a někomu se třeba v zahraničí líbíte, tak se natočíte sami na kameru a pošlete jim to. Má to své úskalí, že jo? protože na jednu stranu je to pohodlnější, na druhou stranu tam není u toho ten režisér, ale tady to byl pro mě velký úspěch, už jenom ten casting, protože to byla fakt velká, velká role ve velkém akčníku. Nevyšlo to teda, ale <laughs> to je dobře to lidu říct, protože. A jo. takže ráda by no, ráda běhala v kostýmu na green screenu. No, ten latexový kostým, jako nevím, já bych chtěla hrát, proč prostě všechny dobrý role jsou prostě pro chlapy. Já bych chtěla hrát fakt nějakého drsňáka a chtěla bych strašně střílet zombíky, ale že, já bych třeba jich ostřílela miliardy a byla bych nejsilnější a celý film bych rostla. To by se mi hrozně líbilo. A ještě jsem... Takže nějaký Resident Evil, jo? Ne, mně se líbil jeden ten film, co jsme mi z těch blbostí, co furt na ně musím koukat. Víš jaký? Nevím, který Tady, tady Vtipnej? No, se zombíkama? Ne, zombíci tam nebyli, ale byl tam ten hrdina, který mu nic nešlo. Již já fakt zapomenu všechno, bože. Takový ten strašně dobrý akčník, ale není to takový, mě nebaví takový ten Superman, to mě nebavilo. Deadpool? Jo, no, tak tohle, já bych chtěla hrát Deadpool a hrozně bych chtěla hrát Deadpoola. Ať už to někdo tady v Čechách taky napíše, bože. Řekneme Haluzovým. Haluza by to mohlo napsat. <laughs> ale ať to je ženská postava a je to Deadpool ve smyslu ženy a je to vtipně napsaný. To přece, to teď je taková doba, kdy se ty akčníky už přestaly brát vážně, ne? Teď už trošku jo, no, už se to odlehčuje. No, teď tak to ne? mě baví. Ale ještě jsem chtěla říct tady k tomu Než našemu akčňáku, co jsme nahrávali, jak jsem no. chtěla potěšit lid, že nám taky dost často nic, ne, nic nevyjde. Mně teda dost často něco nevyjde. Tak jsem to chtěla jenom říct, protože to může se někdy zdát, že nám všechno vychází, víš co. Ale chtěla jsem říct, že my jsme vlastně museli záhát, že nemáme slunce a neřekli jsme, že jsem vše, v raném nejenom nedělí, protože otevěd. A bylo to docela bylo to docela zajímavý a pak se. Jsem... to zajímavý, protože už jenom ta aplikace, která přišla, že to nemohla vlastně otevřít. A... Když si udělala fotku tý... Tak to obrace... schořilo. A... Neuvěřitelné, no. Neuvěřitelný, protože se bojí, že jim to samozřejmě vykradou lidi. Takže pro nás to byl obrovský zážitek a pro Matyáše, který miluje tady ty akčňáky, tak jsme se skoro tady poprděli. A samozřejmě pak jsme byli zklamaný, že to nevyšlo, ale tak přežili jsme to. Přežili. No. <laughs> jako <všechno. laughs> Zase tak zklamaný jsme nebyli. Já jsem teda, já jsem si trošku přála, ať to nevyjde, protože jsem se hrozně bála, že budu muset ze sluncem letět do Londýna, protože tohle opravdu se nedalo odmítnout. A já jsem pak byla tajně šťastná, že to nevyšlo a mohla jsem být doma, ale Matyáš mi řekl, ať se, můžu to říct, co zřek, ať se opovážím, ať se opovážím říct, že jsem ráda, že jsem tuhle píp, píp, to nemůžu říct, roli nedostala. <laughs> tohle k tomu trochu souvisí. Je nějaký set nebo třeba proces nějakého divadla, který bys chtěla vidět, jako nehrát v tom, ale vidět to, jak se to tvořilo. Protože já mám několik filmů, které mě strašně jako zajímají a kdybych mohl být u toho, jak se to tvoří, tak bych byl úplně šťastný. Od prostě Star Wars, Pána <laughs> Ne, ale ani ne z toho důvodu, jako z toho filmu, ale, nebo z toho příběhu, ale už jenom to, co tam jako přinesli ty lidi a jak technicky jako pokročili v té mm. době, jak to bylo jako No, počkej, ale pána prstenu si mi pouštěl nedávno, protože to jsem taky vůbec neznala. To, taky to neznal. je bomba. Ale to, to mě bavilo. Už jenom ten způsob, jak tam dělali, že Gandalf je vysoký a Hobbit je malý, mm -hmm. jak to dělal jako tou perspektivou, tou kamerou, že mm -hmm. seděli děli prostě daleko od sebe. Tak to mi přijde strašně zajímavý. Tak jestli ty máš něco. Ty jsi tak rozpovídal, že já se vstoupím v Rosela. Já jste, si můžu se napít? Může se napít. <laughs> jestli máš vyloženě ty nějaký jako film nebo divadlo, u, u kterého bys chtěla být u toho procesu, jak se to hří, aby zvěděla ty lidi, kteří přijdou s tím prvním nápadem, podle kterého se to pak dělá dál. Budeš se tomu divit, no, nechápeš to, já nejsem schopná <laughs> říct, souvislou je to, nebudem to za celý vymazat, myslím, že je to v pohodě? Snad jo. jo. Budeš se tomu divit, drahý, drahý ano. manželi, ale mě opravdu strašně bavilo, baví se dívat na vás, protože já miluju, já teda se asi vždycky jsem měla na pohybový divadlo. Ty jsi hrála v, di v pohybovém divadle. Já jsem hrála u Lenky Wagnerový kampeny. A moc dobrým pohybovým divadle že? v tanečním. A to je opravdu dobrý. Opravdu. On to nikdo nezná, protože v Čechách prostě lidi jsou nevzdělaný v tanečním opravdu vladem, dobrý. Ale Lenka je hvězda. Lenka Wagnerová. A její kampanie je nejlepší, jedna z nejlepších tanečních kampaní v Čechách. Rozhodně. A já jsem tam měla tu čest. A myslím že... si, že jsou hodně nadčasový. Lenka, ano. Mm -hmm. A já jsem měla tu čest, že mi Lenka dala roli teda. Pak se se mnou patlala tři měsíce nebo čtyři pro mě to je zároveň to bylo hrůzný a zároveň krásný. A teď, když zkouším medu, tak jsem přišla do stejného prostoru, kde jsme zkoušeli a normálně jsem se spotila, protože se mi vrátila ta bolest. A tam jsem měla opravdu čtyřicítky svalové horečky, já jsem všude modřiny, bylo to neskutečně, neskutečně náročné. Já jsem přiletěla z Ameriky a zavřela jsem se, kde jsem točila, a zavřela jsem se s Lenkou vlastně do studia. A bylo to nádherný, ale strašně náročný. Možná jako všechny, Krásné věci to bylo venku. Možná jako všechny krásné věci, které za to stojí. A uh, ten proces už s Lenkou, pozorovat je, pozorovat Lenku Wagnerovou, Andrej Kopaskou, pozorovat všechny ty kolegy při práci, bylo naprosto neskutečný, protože to, co oni umí s tělem, je zázračný. A pak, když jsem poznala tebe a poznala jsem vás, tak um, já zase se musím vrátit k tomu vzduchem, protože to, co děláte, jako by to je co to je? <laughs> tak já vám něco řeknu. Můj manžel, čili moderátor tohoto pořadu, kdo to je? Kdo to Já vám něco řeknu. Můj manžel, moderátor tohoto pořadu a věčný host, uh, udělal zase to, že ke světlu izolepou přivázal můj mobil. A ten mobil začal zvodit. A ty zvuky, co jste slyšeli, to byl ten mobil praskající o stativ. Ale pějdeme dál. No dobře, to bude náročnější. Takže, no prostě, to novocirgusový je krásný, ale já jsem, já miluji pohybový divadlo a sama jsem pohybář. Takže když se začali zkoušet s duchem, který je víc taneční, tak já jsem tam vlastně chodila skoro na všechny zkoušky, mm -hmm. protože já miluju ten proces toho hledání tanečníků. Já miluju, jak se tomu říká, moderní moderna, nebo jak se tomu říká, jak bys, co, co je pohybový divadlo, je vzduchem, asi jo, asi jo. Ale miluju tady ten, ten, to není scénický tanec, já nevím, co to je, ale takový jako výrazový vlastně výrazový tanec, nebo emoční tanec a strašně se mi líbilo, že si tam skombinoval, že tam máš vlastně člověka, který je ze streetový, streetový vlastně komunity. To Bržáka. Přesně tak. Já, já nevím, jestli to můžu říct ale já jsem teďka jako fascinovaný z něj úplně. Že to máš ve svém volném čase. On vyrábí dřevěný stoly. No, to bys měl taky začít. Já bych potřeboval takový stůl. Maluje obrazy a stará se o zeleninu na zahrádce. Ale do toho je výborný taneční. A do toho je výborný taneční. A, o... Ale, ale zároveň ve vzduchem vůbec netančí street. Jede tam normálně prostě těžký, strašně těžké věci. A uh, pak jsou tam akrobati, Kristýnka Stránská, která tančí. A ty mi děláš reklamu, mě zajímalo. A já ti nedělám reklamu, mě to fakt, já to myslím vážně. Takže já to no, řekni. Takže řekni. bys chtěla být součástí nějakého. Já, bych nechtě, já bych to nechtěla zkoušet, protože bych to nezvládla, ale já třeba miluju tohle dramaturgovat. Mě to strašně baví, jako. Mm -hmm. Ale jako ty se mě ptáš, v čem bych chtěla hrát? Ne, ne, u jakého procesu bys chtěla být? Já už totiž teď mám málo jako snů, asi co bych chtěla hrát. Musím říct, že mě teď hodně baví ta meda, protože je to zase úplně jiný. Je to, takový, je to takový portrét osobnosti, je to něčem hrozně lehký a hravý. A já možná teď s tím miminkem bych chtěla takový hravý věci. Že je pravda, že třeba Amerikánka je pro mě těžká. Takže možná bych si chtěla vyzkoušet nějakou fakt dobrou komedii. Amen. <laughs> já, já mám další otázku, jo. Mm -hmm. Ale já bych chtěla být totiž na druhé straně, a to možná je taky zajímavý, že mě začíná bavit ta druhá strana. Právě. Že když jsi se mě na to zeptal, na tu otázku, uh -huh. tak mě primárně nenapadlo vůbec nic, co bych chtěla hrát. Takže bys ale bys mi, chtěla mě, tvořit. Možná... Napadlo mi, že bych chtěla režírovat. No. To byla první věc. No, vidíš to. Hmm, to je zajímavý. co se ti vybaví, nebo co ti napadne, když ti někdo řekne jméno Sylvester Stallone? No já to vím, že jo, protože uh, to není ten s těma čili papričkama. <laughs> ne, to je Čeký Jo, to je Čeký no, <laughs> protože já jsem viděla, že mě bude zadle toho zlato, ale tohle, ty máš svého hosta, máš vynášet do nebe a má to být no, jako pozitivní. No teď si k tomu dostáváme. No ne, ty právě teď mě chceš začít to, a už budeme muset končit, už to má 32 minut. <laughs> to já to vím, kdo to je, protože ty mě zkoušíš vždycky z tady těch dvou, takže to je ten druhý, takže to je ten, co o něm hrajeme v Amerikance. To je roky, roky. Ha. Dobře. Takže to vím, Silvestr Stallone roky. A Silvestr Stallone hrál ještě jednu důležitou pro tebe roli ve filmu. Cože? Rambo. <laughs> Tereza, teďka moje závěrečná a nejdůležitější ale to by kouká zvočí zlo, normálně to by kouká. No. Viděla jsi ty, jakožto filmová a divadelní herečka? Proč to zdůrazňuješ? <laughs> film Rambo nebo film Rocky? Jo, a mohla by s říct, o čem jsou. <laughs> <laughs> Klidně. Uh, film, film Rambo je do pekla a zpět. Takže on jde do pekla a, zpět, do pekla a, zpět, a to, pak jde zpět. Ne, to je až čtvrtý díl. No, diťo, to je čtvrtý díl. Já jsem je viděla všechny a v rámci zrychlení ti musím říct, že to skončí dobře. <laughs> jak, jak můžeš hrát roli? <laughs> třeba v divadle Amerikánka, která je o a nevidět roky. Ho. Ale, já se, ale já se si pustila ty důležité scény. Jsem skála, jsem útes. To tam neříká. To jsem tam skála. říká, to tam říká. Nech to, lásko, ale to tam říká. To já prostě, ale mě to nebaví tady ty akče, jaký já nemám televizi, já se nekoukám na filmy, já v nich hraju prostě. Já nesáším filmy. <laughs> ale fakt, a, vím, a vím, o čem to je. To vím úplně přesně. Já jsem si pustila důležité scény. Jsem si pustila třeba vyloženě v, tom. A i znám Ach, tu scénu s těma čili papričkami. <laughs> <laughs> to znám. On se žere čili papričky, pak je celý rudý a sežral je doopravdy. No, tak to je opravdu, <laughs> to je herectví teda. No. Čekuju, že nebyl kaskadér dřív, než začal být jako filmová hvězda. No, no teď A já to tím nepohrdám. Dobrý, tak taky se žiručili papričky, pak schopu nějakého malíka a dostanu za to cenu, nebo já nevím. <laughs> <laughs> tak teď mi došly otázky, já nevím, na co se, se zeptat. A takhle jako číš podcast? <laughs> <Jo. laughs> lásko, důležitá věc, když ti dojdou podcastky, <laughs> když ti dojdou podcastky, tak musíš něco to zmáčknout. Tohle můžu? Žlutý. Mm -hmm. A co je žlutý? Nevím, už to nemůžu. Počkej. No, tak. <laughs> Ty to slyšíš? No, tak, no. Chluka, tak když ti dojdou otázky, tak si zmáčknu předělné. Zamyslím se a vymyslím otázku. Dobře, můžeš ještě pokračovat. Třeba Arnold, Arnold Schwarzenegger. <tějí> Ty jsi, ale ty jsi neplecha, ale fakt to je zlý. To je podpásovka. Van Dam. A, a Arnold Schwarzenegger znám. A co máš? Vandu neznám, ale Arnold Schwarzenegger znám. To je politik. pěkný hovado. No. <tějí> a není mi vůbec sympatický. A hrál v tom, ve uh, Vetřáci. Dobře, tak ano, správně. Ne, ne, ve vetřaci nehrál, v Predátorovi. Jo, Termina, v Predátorovi. A Terminátor no, hrál taky. No. Dobře. To znám. Nebo tak, A, tak řekni, ale, počíne, neznám, ale že tohle jsou jako akční filmy 90. let. Prostě. Ale akční filmy prostě nemusí holka tak, znát. Co ty jsi znam... dělala teda jako malá? Já ti řeknu. Já Máška. jsem poslouchala. Malý Radovan. Znáš malýho Radovana? Znáš malý Mikuláš? Znáš Cimrmane? Cimrmany znám. Jo. Malýho Mikuláše ne. No, a to je velká škoda. Já jsem poslouchala audioknihy a četla jsem knihy, stejně jako to bude dělat. Uh... Celý, každý celý večer, jo. No. Ty jsi nekoukal na filmy. Ne. Ty jsi se s bráchou, kdo bude převrátit kazetu? Ne. Protože jsi koukal na blbosti? Tak to tvoje máma něco zanedbala, dáško. O tom si promluvíme. Já jsem chodil na tréninky. Já jsem taky chodil na tréninky do folklorního souboru, ně, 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 ně. <laughs> Jo, ale prostě jako já se za to trochu stydím, ale já znám třeba zase intelektuální filmy. Festivalový. Například? Dobře. <laughs> <laughs> ale lásko, dobře, ale když ty budeš doktor, budeš chodit očumovat do nemocnice ve svém volném čase. Cože? <laughs> <laughs> Asi ne. No, tak vidíš. Mám já chodit do kina, když mám konečně volno a nemusím nic hrát, tak se budu koukat, jak jiný lidi hrajou. Já jsem na to pišná. Já jsem pišná. Ty jsi chtěl pustit záchod? Jo. To snad ne. ne. já mám ráda. Já mám ráda přijet do Varů a tam si dát pět filmů denně nebo šest. Pak mám ráda pustit si dokumenty. Ty mě opravdu zajímají. Ale málo kdy se mi poštěstí, že je fakt krásný film. Málo kdy. Možná jsem moc náročná na ty filmy. Jo, no, tak to je dobře. Člověk má být náročný, ne? Ty, ty si má myslíš něco jiného. Ty máš radost, že jsi mě nachytal, že neznám Mandu a jo. Schwarzenegger. Já bych to tím asi ukončil, ne? A ty... <laughs> ale chápeš to, že ten podcast má končit jako v nejlepším. A ne, když se to stále vyhelíme. Ne, měli bychom vysvětlit. Já bych chtěla dneska pozdravit všechny uh, rodiče, ale hlavně ženy. A chtěla bych uh, pozdravit všechny rodiče, děti, kterým rostou zoubky, protože měli bychom vysvětlit, že jsme opravdu několik dní nespali. A do toho jsme hráli s duchem a Amerikánku a měli jsme náš kočovný tábor, jsme rozbalili na hodně místech. Vidíš, to, a to mě napadá. Uh, Ale už máme zub? No, už filmy, máme zub. Poslední no. otázka. Jak jsi zužila hraní Amerikánky na Ranvi letiště? No, mně se nejvíc líbilo v tom lomu. Mm -hmm. Tam to bylo nějaký karmický. To jsem sejděla, že si, že si hm, to všechno sedlo. My jsme se liškou byli ve formě, protože tam taky hodně záleží, jestli jsme ve formě, protože když nejsme v takové formě, tak já to poznám. A jsem pak na to strašně kritická. Takže tam jsme byli obě opravdu ve vrcholné formě a myslím si, že to krásně fungovalo. A vrátíme se vlastně na začátek. Na tom letišti byla hrozná zima. no, promiň. Amerik Amerikánka je vlastně divadelní představení, hmm. takže tam během představení divadla vlastně funguje nějaká ta energie mezi těma divákama a vlastně váma jako hercema. A teďka vy jste vzali to divadelní představení a hráli z toho vlastně v prostoru, kde diváci nebyli a byli jste tam sami, byla tam kamera. Mělo to pro tebe nějaký jako, no mělo to vliv na to herství, cítila, zřídit, že nám ten divák chybí ta komunikace, nebo naopak se mohla do toho víc ponořit a hrála to na tu kameru a byla jsi tam sama v klidu ve svém jako soustředním prostoru. Pro mě to strašně bylo těžké, ale z jiného důvodu, protože já jsem vlastně, nevím, jestli to víš, ale já jsem před pár měsíci porodila dítě. A, a, a uh, divadlo jsem nehrála v podstatě rok. Po roce. Po roce jsem hrála Amerikánku, protože nepočítám těch asi deset představení, když jsem přišla na, na tu poslední scénu. Jo, vidíš to, já jsem no. si vůbec neuvědomovala. Takže pro mě to byl vlastně návrat k divadlu. A já jsem sice už trochu točila, ale to natáčení je jiný v tom, že když se cokoliv děje slunci, tak ho můžu přerušit a věnovat se mu. A je tam spousta prodlev, takže s ním trávím spoustu času a tak. Ale to divadlo pro mě, to asi každá maminka čerstvá pochopí. A to se vracím k tomu, co jsem taky říkala na začátku, že mají často lidi pocit, to bychom měli dát taky jako téma, že ty lidi mají pocit, že jako všechno hrozně zvládáme, máme se skvěle, ale. Prosím vás, neberte ty sociální sítě a tady ty věci vůbec jako nějaký návod. Jo? Ale uh, chtěla jsem říct, že vlastně pro mě bylo strašně náročné tedy se dostavit v určitý daný čas někam. Vůbec. To byla první věc. Že z toho jsem byla vlastně nejnervóznější. Jestli se zvládnu s kojením a uh, se vším zmazlením, dostavit vůbec na to místo, kde se bude hrát. Což se ukázalo jako problematické. A vždycky to nějak vyšlo. A, Dru... Takže to z toho jsem byla nervózní, byla jsem nervózní, nebyla jsem nervózní, že vás opouštím, protože jsi skvělý tatínek a tím to ti děkuju. Já děkuju, protože jsem viděl spoustu akčních filmů. <laughs> Ale um, bála jsem se, že to herectví bude hodně jiný, protože jsem, cítím, že jsem hodně v myšlenkách pořád s váma a uh, pořád s Koláčkem, takže uh, mám pak pocit, že že to, ale musím říct, že jsem na vás úplně zapomněla po asi deseti minutech hraní. A užila, a jsi to? užila jsem si to, probrala jsem se za hodinu na konci představení. A uh, já jsem si vlastně v té kleci prohyjeny, tam to bylo takový divoký, ono to asi bylo i, si mě nenápadně pokáral. <laughs> a ono to bylo možná daný tou klecí, ale tam se to jako zvrhlo a tím, že to bylo po roce, rok pauze je strašně dlouhá doba. A jako druhý místo byl ten lom, kde zapadlo slunce, vy jste tam byli. Takže si pamatuješ, jak to bylo magický. A ta příroda najednou udělala hrozně zvláštní věc, že to fakt šlo úplně do hloubky. A šlo to nějak ke koření všech těch emocí, které v té Amerikánce jsou. Protože Amerikánka je přepsaný um, monolog jedné ženy, takže je to autentický monolog, čili když ho hraješ dobře tak se spojuješ s různýma energiemi, což je zajímavý i děsivý. A tam se to stalo, protože se to nestane vždycky. Tak v tom lomu se to stalo a myslím si, že jsme to všichni cítili. A teď na tom letišti to bylo hrozně zajímavé, bylo to hrozně dojemné, protože se tam přišli podívat medici a nám se podařilo vybrat asi 310 tisíc pro mediky. A oni tam byli, tak to bylo hezký, ale zároveň to bylo trochu smutný, protože jsem věděla, že to je naposledy. A byla tam strašná zima, a je, je, mě to tolik nevadilo, ale Eliška se úplně klepala, že si, že nemohla skoro mluvit, nemohla zpívat. A byla v něčem ta zima omezující. A... Teď se na chvíli usnula. Já jsem měla mikrospádek. <laughs> normálně já jsem vzala to na chvíli usnula, bože. to, <laughs> já jsem viděla z toho já jsem normálně. Ano, není důležitý být dokonalá matka, ale autentická. Chci vzkázat všech maminkám. Na se o tom, že bude moderátor se právě rozplnul, že mě usnul skvěl. host. <laughs> jsi podle mě lepší moderátor, než já. Já ti děkuju, bylo to hrozně skvělé. Já děkuju tobě. Bych... já to ukončím, dokud mluvíme o dva. Počkej, no? a mohla bych, <laughs> jo, ty jsi pochopil, jak to ukončím no. Mohla bych, prosím, ještě být někdy tvůj host. No, uvidíme. <laughs> Do duší